Můžete mě říct, kdo tuhle novinku tomu pacientovi vyzvonil? No, to už ani nevím, to tak nějak vyplnulo samo. Samo? Sama ani panenka Maria nepřišla do jiného stavu. No, tak půjdete tam nebo nepůjdete? Už letím, holubičko. Co jste to řekl? Uhněte mi z cesty, nebo řeknu ještě něco daleko výživnějšího. Vzkázali mě, že se mnou chcete mluvit. Jo, jenže já bych chtěl mluvit s primářem. To nejsem, takže nazdar. Můžete mi říct, kdo se po tu fušeřinu na mě podepsal? O jaké fušeřině to mluvíte? No tomhle mým lokti, vy o tom nic nevíte. Kdo vám řekl, že to je fušeřina? No a co jiného, když se to musí znovu operovat? Vy máte divný představy o medicíně. Ještě pořád jste mi neřekl, kdo to operoval. To nebyla operace, ale repozice a zevní fixace, jestli chápete, co tím míním. No, samozřejmě, že chápu, to není nic tak složitýho, jak vy z toho děláte. Ještě něco chcete vědět? Jo, furt jedno a to samý, kdo dělal tu zevní fixaci? Na tý jsme dělali všichni. No, co je to všichni? Všichni znamená právě všichni, to je celá ortopedie. No tak to je mi nějaký podezřelý. Podezřelý je to každému, kdo o tom nemá ani pár. A tu druhou operaci budete dělat taky všichni? Tak. A ta bude úplně jiná? Úplně. Takže lidi jste to všichni zprasili a ty to všichni uděláte výborně. Jaký zprasili? Kontrolujte se laskavě, ano?